Zdravíčko, v minulém díle jsme posunuli, jsem posunul Quarry na místo blízko lávy, abych ji mohl snadněji napájet. A jak se ukázalo, mám všechno snad sebou, pojďme tam. Jak se ukázalo, tak opravdu ten combustion engine se spálí, když se nechá bez chlazení běžet i na tu lávu. Jednou už se mi spálil, takže jsem ho vykopal krumpáčem a zase znova položil, tím se opraví. Akorát, že člověk pak přijde o celou tu náplň toho motoru a do toho motoru se vejde možná 10 kyblů lávy, což je dost škoda přijít o tolik pohonné hmoty. Mě to nějak divně, že to dělá možná ve vodě, že tak divně zatáčí. Takže tady ještě lávy už moc není. Motor jsem teda vypnul vypínačem. Momentálně má 20 stupňů. Zahřeje se myslím na 250 a pak se spálí. Můžeme se podívat, co se zatím vykopalo. Docela slušně už jáma. Je tady vidět, že se to prokopalo do nějaké jeskyně. Takže tam to bude zajímavé, tam bude obsidian, protože tam je láva vidět, takže ta se zalije vodou a bude se těžit obsidian, což se hodí. A co takhle bedna? Bedna se úspěšně plní a plní se hlavně cobblestonem, takže si pak ještě možná zkusíme udělat nějakou třídičku na cobblestone bokem, uvidíme, to se ještě k tomu dojdem. Dneska je tedy cílem zařídit si chlazení motoru. Což udělám tak, že tady dám čerpadlo k vodě a budu čerpat vodu sem. Nejprve bych si to tu trošku upravil, ať to mám rovně. Tak. A nějak co nejblíž. Takže jak to udělám? Tady by to bylo rovně, takhle rovně, přímo. Já to tu můžu, ale to si nepomůžu, protože ta voda nebude nekonečná, když to udělám takhle. Ale možná bych si mohl vzít vodu a tady někde znekonečnit trochu. Co? Ne, nejde to. Hm, nechce se tomu. A hezký, tak máme. Takže když bych dal čerpadlo sem, vyrobil jsem si na to další čerpadlo. Takhle, jo, vysune se chobot zase, měl by. Nebo teď je to vlastně tak těsně nad vodou, že se asi nevysouvá, jo, už se vysouvá, chobot se vysune. Vyrobil jsem si dostatek trubek, cobblestone fluid pipe, kterými to napojím. Jak to udělám? Elektřina půjde třeba z vrchu a voda půjde tady spodem. Dobře, je to fluid pipe, ano, takže tekutinová pipa napojeno a teď budu potřebovat elektřinu rozvést, což je kinesis pipe. Tady jsem si jich vyrobil 10 a teď tu elektřinu využiju, ale ještě jsem chtěl ověřit, jak někdo tvrdil v komentářích, že se dá použít i redstone engine, což je ten nejlevnější motor, který je celý víceméně ze dřeva hlavně a skla a dřevěný gear, tak že přijde taky použít napájení, tak schválně. Já si myslím, že ne, že v těchto těch novějších verzích už to nelze. Takže když teďka zapnu redstone engine, který se i rozjede, tak si myslím, že z toho žádná voda nepoteče. Redstone engine je tak jednoduchý, že se dokonce do něj ani nedá kliknout dovnitř. Jo, a čerpadlo žádná voda neteče. Jo, to platilo totiž, on se dal použít ve starších verzích. Ale teďka už to nejde, tady žádná voda se neobjevuje, ani ona by byla vidět v trubce případně. Takže v těchto novějších verzích už to nejde. Takže nepoužiju redstone engine, ale použiju elektřinu, kterou bude vyrábět přímo ten combustion a já ji rozvedu, aby poháněl zároveň i toto čerpadlo. Tak, tím pádem nepotřebuju žádnou páčku.
A když to teď, ještě že skáču dva, když to teď tedy zapnu, jo, tak voda teče, elektřina tam taky vede, jak je vidět v trubce. A tady by se měla za chvíli. Už je tady, už tady leze voda, takže už je to chlazené a tím pádem se to nemůže přehřát. Funguje to tak, že by to mělo zhruba na 100 stupňů, myslím, se ohřát a pak začne ta chladicí voda ubývat a začne chladit ten motor, aby se udržel kolem 100 stupňů. Takže kvory by se zase mělo rozběhnout, kvory už zase těží a všechno je v pořádku. Otázka je, jak dlouho ještě vydrží láva, jestli vydrží až někam dolů to vytěžit, no uvidíme. Když tak bude třeba pak dále improvizovat. Jo, vody už je skoro plno. Tak, no a teď bych si udělal, teď bychom mohli využít a udělat něco s tady tím, protože ten cobblestone tu zabírá příliš místa. Takže bych to udělal. Jak bych to udělal? Potřebuju výstup z toho quarry. To, co z ní vystupuje, jde teďka přímo do bedny. A já bych to chtěl rozstřídit na cobblestone zvlášť a zbytek do další bedny, například. Jedna z možností. Takže si jednak potřebuji vyrobit nějaké bedny a na to potřebuji crafting stolík. Takže si uděláme crafting stolík. Tak, vyrobím si tedy dvě bedny aspoň. Jakože dvoj bednu. A to třídění se provádí v Buildcraftu třídící trubkou, která je diamantová. Aha, já jsem si nevzal diamanty. Takže chviličku, já si skočím pro diadémy a vyrobíme si diamantovou trubku. Ještě se podívám, cobblestoneovou transport pipe mám, takže to je v pohodě. Akorát, že bych si to teď předchystal, dejme tomu, že bych dal... Tady bych si nachystal tu další bednu a tady bych tu bednu posunul dál od toho, aby... Aha, ale nejdřív teda udělám ještě takhle, takže nejdřív uděláme transportní pipou, tady zapojím, jakože budu chtít sem posílat ty. Teď tady rozbiju tady tu jednu část bedny, no rozbiju celou, protože mám mega... jak to uděláme, co mi tam bude samozřejmě ten cobblestone na potřebu bedny, rychle. Kde jsou, mám 5 minut, než to začne despawnovat, tak dvě bedny, kteréž to teda postavíme tu a tu, aby to do nich mohlo chodit. A teď to do nich všechno vytěžené naházím. Když zrovna ten cobblestone asi tam jsem nechtěl. Tak řekněme všechno, co vypadá nerostně. To vlastně taky vytěžil tam někde, takhle. Ještě tu zbyly věci a už je noc. Tak. Ještě něco ve vodě, co? Až dolů to spadlo? Ne, asi. Jo, něco tu je, aha, tak to jsem rozbil škaredě. To jsem docela přišel o věci. Nevím, jestli až dolů, bez tak až dolů. Je, 3 bublinky a do ke vzduchu daleko. Au, dobrý. Tak. A dám to všechno do beden zpět. Tady ještě leží něco. Tak. Takže teď... Jde všechno ještě do té bedny. Mramor. Tak, nějak, zhruba. Tak, takže tady to chodí teď trubkou. A já chci do té trubky teda vřadit odbočku nějakou chytrou, do které pak odbočím do téhle trubky to, co, jo, co mi tam zavází třeba cobblestone. Takže teď si zajdu pro ten diamant. No a jelikož jdu v noci, tak možná nechám to
nahrávat, protože možná zase to bude cestou akční. Už tam vidím, jak se jim říká, skeletona. Tak, zombík, prase, teda prase, pavouk, au. Utíkám, utíkám. Dobrý. Tak jo, takže diamanty, takže se vyspím. Šupky. A vezmu si diamanty. Potřebuju dva. To by mělo stačit, sklo mám. Takže OK, trubku si můžu vyrobit hned, vyrábí se tak jako ostatní trubky, prostě dva materiály plus sklo a vznikne 8 Diamond Transport Pipe. Tak, a mám nějaké jiné transport, cobblestoneový mám a vezmu si ještě nějaké sklo, sklo tu není, bych si musel vyrábět při nejhorším na místě z písku, písek tam je, myslím, že i uhlí a tak, takže bych si vyrobil ještě sklo, kdyby bylo třeba. Takže mám ten diamanták. Jsem na tom s časem. Dobře, času je dost, tak já vám ještě ukážu, než půjdeme tam, jenom nahlédneme do branch mineu, abyste měli představu, kde těžím matroš. Těžím ho tím hemrem, tou palicí, co těží 3x3, protože to je prostě paráda. A ve výšce 12 tradičně kvůli diamantům. A tady je vidět, jo, můj branch mining systém. Těžím, vybírám jenom jakoby důležité věci, netěžím všechno. Měď třeba nechávám zatím a takové věci. Vrčí tady psi, jestli slyšíte. Hele, železo zrovna a dokonce ten Enderman. No, tady můžu vzít železo, když už jsem tu. Ku příkladu. No, takže tady těžím prostě. Peridot taky tady zůstal. Takže jdeme zpátky teda ke quarry. Tady je jinak teda už pak bedrock. Jdeme zpět. No, je to trošku trhavé, ale nemusím skákat díky tomu, že mám chytré boty. Tak můžu takhle se vracet celkem rychle z branch mineu. Tak a jsem nahoře, 9.07 daytime, OK. Takže pojďme. Jinak, jak se to jmenuje, pro starší a nepokročilé série, ta teďka chvíli bude trvat, než tam pokročím s tou mob trapkou, ta je náročnější a na dlouho. A koho zajímá nějaký pokrok, tak když tak se může letmo podívat na video, které jsem dával ze streamu, tam jsem stavěl mob trapku, takže tam je vidět nějaký pokrok, ale ještě to zdaleka není, takže ještě říkám další díl, až s tím pohnu. Jo, takže tady to leze, nějak se sice nehybe rameno, ale lezou věci. Těžíme, těžíme. Tak, no a teďka tedy do... Já to zastavím, vypnu vypínač tady. Láva ještě je, její tam víc, než jsem myslel, se dívám, tak to ještě vydrží. Vypnu systém a dáme tady tedy diamantový, kam on mi skočil jsem, že? Diamantový kusanec doprostřed třeba, takto. A máme diamantovou, jo, pěc. A ona má barvy, jak vidíte, zelenou a žlutou. Když tam teď přiložím další pipe třeba, kudy půjdem, já bych to vzal asi horem.
Takže ze všech šesti stran může vést další. Teď vznikla další odbočka, ta je bílá. Ku příkladu. A teď, když to povedu tady, tak se to spojí. Když to povedu takhle, tak se mi to udělá takováhle věc, to já nechci. Takže budu muset trošku víc na okolo. Ještě víš to zvednout. Trošku jsem to měl promyslet předtím, to rozmístění beden, ale budíš. Demonstrační účely to stačí. Akorát mi nevídou, že? Jeden mi chybí. Tradičně. Nevadí, máme cobblestone i sklo. Sklo nemám, žeby. Ani tady ho nemám. Takže fakt budu vyrábět ještě sklo na místě. No tak dobře, no. Takže si vezmu cobblestone. Z cobblestone vyrobím pec. Do pece hodím jedno uhlí a 8, nebo to je jedno, 48, stejně vypálí jenom 8. Stačí mi ještě jedno sklo, abych si vyrobil 8 zase, 8 trubek cobblestoneových dopravních. Tak. Takže tady mi chybí poslední část. Tak. A teď, když kliknu pravým na tu diamantovou trubku, ale bez něčeho, co tam jde, mě už došel krumpáč. Už mi ho odstranil, protože poslední čtyři, aha. Takže na to kliknu takhle. Tak tu jsou ty barvy, které odpovídají barvám, šest barev, které odpovídají šesti stranám. A já chci, aby cobblestone šel tady má, tady, takže tady je bílá. Takže já vezmu cobblestone, no šedá je to podle toho a dám ho sem. On mi neubyde, jak vidíte, pořád mám 54, jo? On se tam jenom umístí obrázek. A teď říkám, že z té trubky mají cobblestone odcházet šedivým výstupem. Takže teď mi budou cobblestone, když to teď pustíme, tak budou cobblestone chodit tam tudy, pokud a zrovna jde, takže výborně, hned to můžeme ověřit. Jo, ty, co už jsou tady, ty tu zůstanou, s těma už nic nenadělám, leda bych tam dal, je vytahoval ještě, což by se taky dalo, ale všechno ostatní jde rovně, takže až na šest různých stran se to dá třídit, nebo pět, protože jedna strana musí být vstupní, kudy tam věci vstupují do té trubky a zbývá pět dalších barev, kudy můžou věci vystupovat a dá se tu dát, tady může být, můžu tu přidat třeba ještě, že tam budu chtít i dirt posílat, tak ještě tu dám dirt, jo, takže tu můžu umístit 3, 6, 9, každá ta strana může filtrovat 9 různých předmětů, které tam mají chodit. Takže teď mám zařízeno, aby se mi ta truhla nepřeplnila cobblestonem, tak mám zařízeno, aby cobblestone chodil raději. Ech, do této trubky. Ještě to vezmu k sobě všechen, tak. No jasně. Tak. Takže těžící, třídící systém hezky běží. A to by mohlo být vše, bude to takový kratší díl tentokrát, podíváme se, jak to tu vypadá s tím, kam to tady vede, no zajímavě, wow, padám to, já nechci, jsem ve vodě, nejsem už, aha fajn, takže do trhliny to vede, jak vidím, mám já u sebe nějaké, mám, torčky, jo, takže tady je ta moje díra a tady to pak bude kopat. No, pěkně. Tak já se pokusím zase dostat nahoru. Au, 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 nahoru, nahoru. Akorát mi dojde kyslík, co se tady... přehnal jsem to ještě do toho, jasně. No, tak to bude zajímavé. Stoupej. Mazej. Ježiši. No, tak to bude bolet zase.
Ježiši, vylez, proč nemůže stoupat? Achich, achich. Jo, tak to už snad vylezu. Uf, nemehlo. Tak jak to tu vypadá, něco vzácného. Jsou tu i ty inkseky z chobotnic, se skvidů. Nějaké železo se dívám, blok. Zatím jsme poměrně vysoko, takže ještě to moc, tam moc těch surovin vzácných není. Ale hezky tady pokračují cobblestone správným směrem. Lávy ještě stále je docela dost, tady je to ještě stejně plné lávy, teplota 37, takže v pohodě. Všecko to čerpá, dobrý. Tak, to by bylo pro dnešek. Takže systém, jak chladit motory a systém, jak třídit itemy. Mějte se.